historii toho města, proč vůbec bylo vybudováno. Na počátku 18. století bylo České království součástí Habsburské monarchie. Vladařem této monarchie byl Karel VI. Jako většina panovníků měl spoustu problémů. Jeho pokladna byla prázdná, vojsko neefektivní a dlouhodobě musel válčit s Turky. Jeho největší starostí pak bylo to, že se po jeho úmrtí celá ta monarchie rozpadne, protože neměl žádného žijícího mužského potomka. Snažil se tedy zajistit dědičnost trůnu i po ženské linii. Aby toho dosáhl, tak v roce 1713 vydal listinu, která se nazývala Pragmatická sankce. Ta právě říkala, že po jeho úmrtí dosedne na trůn jedna z jeho dvou dcer. On tedy v roce 1740 zemřel a na trůn dosedla Marie Terezie. Bylo jí 23 let, byla to žena, neměla moc zkušeností s panováním, takže ti panovníci okolních evropských monarchií v tom viděli slabinu a možnost zisku dalšího území. Jedním z nich byl i výbojný pruský král Fridrich II. Ten tedy hned v tom roce 1740 vzal svoji velkou armádu a vyrazil na Habsburskou monarchii. Podařilo se mu dobít dvě území, která máme tady na té mapě. Jednalo se o Horní Slezsko a Kladsko. On získal i ty pevnosti, co tam stály, takže to byla velká rána. Ta hranice se posunula až k nám a nově tedy nebyla nijak chráněna. Takže to je hlavně jeden z důvodů, proč ta naše pevnost pak byla postavena tam. Boje s Friedrichem se táhly dlouhá léta. A poslední z nich, Marie Terezie, vedla spolu se svým synem, spoluvladařem Josefem II. Ona ty dětí měla 16, dokonce i prodávala po celé té Evropě. Ty boje byly neutichající, byly vždycky chvíle míru, poté to zase vyvstalo. Poslední z nich, války o bavorské dědictví, tak to právě už vedla s Josefem. Rakouská pokladna byla značně vyčerpaná, takže nezbývalo ani na zásobování vlastních vojáků, a ti se stravovali krmnými bramborami nebo nezdálými švestkami. Pro nás je ale důležitější, že v dobách těchto válek na našem území bylo několik pevností. Byla pevnost Kebu v Praze, v Hradci Králové, v Brně a Olomouci. Ty pevnosti ale byly většinou ve vnitrozemí, takže nechránily tu nově vzniklou hranici. Aby ji teda nějak ochránili, Josef II. Rozhodl, že vybuduje dvě pevnosti nové. A jak jinak by je pojmenoval, takže vznikl v roce 1780 Terezín a stejně tak Josefov. Josefov právě chránil přístup z Kladska, kdežto Terezín ten chránil přístup od Drážďan. Ty pevnosti jsou si hodně podobné, ale liší se způsobem obrany. Terezín může z celého obvodu využívat vodní obranu, kdežto Josefov pouze z jedné třetiny, a proto je tady ten systém podzemních chodeb, kam se pak my společně domů vydáme. Na té pevnosti pracovalo 20 000 řemeslníků. A s těmi vymoženostmi té doby, co měli, se jim podařilo, že za 7 let ta pevnost byla plně bojeschopná. Mohla se bránit. Samozřejmě budovy pro civilní obyvatelstvo ve středu města se dostavovaly třeba i 5 let poté. Všechno tedy spadalo pod vojenské plánování, bylo tu 12 000 vojáků, takže bylo potřeba spousta lidí, co by je ošatili, uživili, co by se o ně postarali. Přicházeli sem z celé monarchie, byl tu pivovár, spousta hospod a ti vojáci tu na tu dobu vedli poměrně příjemný život. A my se přesuneme o kousek dál.